2, 1. Čaute lidi, já vás vítám u nového videa, dneska u nové hry, která se jmenuje Five Nights at Freddy's Pizzeria. A jak můžete vidět, tak já už tady mám překonané všechno. Mám tady normálně už Custom Night, máme tady všecko prejdené, ale jako s nima to je to velmi lehké. Ale dneska si všechno krásně vypneme a dáváme New Game. Doufám, že se vám lidi tohle video bude líbit, lebo chcel jsem jako naplánovat udělat z tohohle sériu. Chcel jsem udělat sériu z tohoto celého Five Nights at Freddy's. A uvidíme, jak se nám bude dařit, lebo ve Five Nights at Freddy's jako ne, že nejsem nějaký noob, ale nejsem ani žádný jako úplný profík. Ale snad se mi to bude vést, ale keby jsme náhodou jako dělali další videa, prosím nedělejte mě hrát Five Nights at Freddy's 4. Protože tá se vždycky alebo někdy se pri trojke normálně dost. To nevadí, nemusím tady kecat úplně zbytečnosti, ideme na noc zprvu, kde se vlastně děje, někdy takto zkontrolujeme všechno. Ale Foxy asi nebude na první noc, co? Ok, máme 82% baterky a vypadá to dobře z první noci. Dneska by se chcel dostat aspoň přes druhou noc, ale no. U mě to je vždycky také, že prejdem prvou, ale nikdy neprejdem tu druhou. Takže prostě na FNAF jedničke nenávidím, že vždycky nevím, kde se tyto šmejdi podělí. Vole, co tady koukám po kamerách, nikde nejsou. Tady nejsou, vole. Ale já vím, že to nikoho nezaujíma, tak já budeme asi mlčet skůr. Ale jako bylo by dobré, kdyby bylo už, bylo by dobré, kdyby už bylo jako 2 AM, jako nechcem tady být furt na 1 AM, lebo tyto smradí hnusný za chvilku vyštartují. Kámo, zdal se mi to, nebo jsem se zčil? Jo, nevím. Prosím, ať už, no dobré, už je 2 AM, ale kámo, měli jsme už dobrých skoro 30% baterky, to není zrovna. To není zrovna dobré. Kámo, nemůžu se kožit aspoň na těch šuflíkoch alebo něco. Freddy, mačkanti, no, bude se na... Oh, what the, co? Bonnie, ty sračko! Ty už si tu, ty hajzo. Však jsou 2 AM a ty už si tady na chodbě? Ty hajzo jeden. OK, Chica zatačil. Chica je chill. Jo. Bonko se tam chilluje. Jaká má, proč se jímu v 2 AM? Já se si tak... Čo neviděl jsem. Je tam furt. OK, máme stále 2 hodiny ráno, nevypadá to vůbec dobré jako. Prosím, ať jsou 3 hodiny ráno, prosím. Hej, Chica chýká, dobré, Chica tam stále stojí na stage. OK, broskoš, OK. Bonnie tady stále chilluje v chodbě. Ukáž, jsou 4 AM. Dobré, Chica furt chilluje. Oh. Kde je Bonko? A je tam Bonko! Za dverama. Dobré, Chica stále chilluje, ale Bonko už mi tu je pri dverách, vole. Vidíte tam ten jeho stín zasranej? No, ke mně se nedostaneš, hochu. Dobrý, Chica chill. Hele, Bonnie, můžeš vypadnout, ty jeden buzerant? Nespívaj si, Foxy. Kámo! Ty... Dobře, Bonko odešel. Kam on odešel, Bonko? Dobře. V dining area je Bonko. Tam klidně zůstat celou noc.
OK, máme 47%, 3 AM. Ale Chica chilluje, Bonnie ten už je nahypený. Nastar. Jo, Foxy chill. Ale Chica je za to úplně chill. Chilluje tam. Ale prosím, ať už je 4 AM. Prosím, brosky, prosím. No, dobre. Musím išiel povedať, že není. Dobre, Bonko je stále v dining area. Som mi zdalo, že sa Bonko pochal. Všetko máme zatať v čile. Bonko stále chilluje v dining. Proč sa mi to seklo? Ty hajzo. Ale Chica! Ty sviňo jedna. Jo, Bonko je asi tež v dining area, ale keď je tam Chica, tak... Vysračky. Vysračky. Bonko! Bonnie, co tu robíš? Ty hajzle. OK, Chica kuchtí něco. Kámo, to je prvá noc, ale to je jak treci. Bonko, já tě vidím. Ty hajzl. Už po druhýkrát! Kámo, proč je to také náročnější v té prvé noci? Co dobrého kuchtíš, Chico? OK, Bonko odešel. Ojoj. Je Chica. A dobre, Chica ešte kuchtí. Dobre, Bonnie je v dining. A dobre, ho tam čujeme kuchtiť. Kde je Bonnie? Nazdar. Máš hnusné zuby. OK, Chica kuchtí. Bonko si tu už zalezol. Dobre, ona stále kuchtí. Foxy nic, Freddy nemá co jít ještě. Yeah. OK, tak to asi můžeme už chillovat. Bonnie je až tam vzadu. Chica kuchtí už 2 hodiny. No. Áno, dá sa povedať, že už vlastne 2 hodiny táto kuchtí. Ale co kuchtí, to je záhada. Chica už dokuchtila. Musela si odskočiť na záchod, to vypadá. Dobre, chillujeme, obidva sú úplne niekde v prdeli vzadu v pizzerke. Je to tam. Prvá noc dokončená. 6 AM. Ale kámo, to byla prvá noc a reálně byli obidva jaksi už burliví, takže táto noc bude pro mě impossible. Tak šmejdi Suzeta na stage. Mám na vás oči, vy kuse nějakého šrotu. Teraz by pro zmenu mohla být Chica a do nějakých 4 až 3 AM by zase Bonnie mohl chillovat. Lebo Bonnie byl minulou noc hodně burlivý. Okay. Ojoj, nějaký hajlů se toho. Chica, ne? Bonnie! Zas ten Bonnie. Už je v dining area ten Bonnie. Chica je prostě chill a Bonnie je burlivý. Neříkej mi, že tady potom bude i Foxy, lebo to by bylo úplně v prdeli. Ok, chvilku to budem chillovat. Čikiriky úplně chilling, ty jsi tady. Ale jako
Musí to tam být celou dobu, jo? Mě to nebude. Foxy taky chill. Bonko! Proč jsi taky burlivý? Už jsi teď v chodbě. A Chica si tam chilluje a ty už v chodbě musíš být. Hajzlo. Ale Bonnie je burlivý. Bonnie je mega burlivý. A ty si tu, Bonnie. Dobre, Chica chilluje. A Bonnie to už tady v klozetke. Týpek. Týpek mi nedá ani chvilku pokoje. Chica chilluje. Bonko tam zostaň, jo? Zostaň tam. Jsem čul nějaké kroky. Já jsem si říkal, že jsem čul nějaké kroky. Chica se pohla do dining area. Kodo. Ty debil. Kde je Chica? Už mu odešel Bonko, jo? Kam nám odešel Bonko? To je v dining area? Kde je Bonko? Ok, Chiku čuje v kuchyni. Ok, Bonnie je v hale a Chica zase kuchtí. Bonnie, ty sviňo jedna. No do prdele! Co to je? Oni jsou mi tady ty šmejdi. Proč je tato noc taká budlivá? Foxy by tady neměl být. OK, oba dva jste tady v hale. Dáte si na prdel. OK, nějaký debil se pohel. Ty debil. Kámo, proč je Bonnie taky burlivý? Dobre, Bonnie je v dining area, OK. Ale Chica. Chica mi teraz nedá pokoj. OK, máme 3 AM, 40% baterky. Jako takto byste mohli zůstat. Jako. Bonnie, vy už jste zase obidva v té hale. To se mi nelíbí. To je nějaký. Neboj. Bonnie! Dobre. Kámo, Chica si tu chilluje v East Hallu. Bonnie... Ty! Bonnie, dáš mi chvíli pokoj? Nemůžeš být jak Chica? Ona je úplně v chillu. A ty jsi burlivý jak... Zmizni! Tak, hajzlo. No do pič. Je Chica! Jo, aha.
Tak já se tu stresujem a Čika si do prdele odejde. Bonnie, ty si zas tu. A Čika si ty kokos od táto odejde zpátky do dining. Já se nestěžujem, Čika, mám tě rád. OK, kam nevím, jestli mi vystačí 22% na další 2 hodiny. Keby Bonnie nebyl burlivý. Čika, ty jsi v Chile, jo? Ty jsi v Chile, teba mám rád. Ale Bonnie, ty jsi taká hnusná sračka. Kámo, Bonnie! To je strašně. Tam ještě jsem nečekal. Ne, aha, to byl Bonnie? Ne, Bonnie tam kempí. Nekempí tam, míňaš mi energiu. Bonnie, haló. Dobre, Bonnie tam bude kempit celou noc. No tam furt je. Já tam vidím tvůj stín. Já ti neotevřem. OK, hoši, já jsem asi mrtvý, protože Bonnie je burlivý dep... No chvála. Jdeme nová strategie. No do pič. Musíme takto. Preblikávat, jinak to nepůjde. Zasi! Odo. Super. Hoši, my jsme si cooked. No nazdar! Dione! Yes! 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 6 AM! No dopí. Hoši, aby byl upřímný, mi se nechce jít třetí noc. Hoši, toto byl skůr taky, jako, chápete, díl, kde jsme se seznámili. Asi to dneska už ukončíme. Kdybyste chceli pokračování, dajte like, samozřejmě nezapomeňte se přihlásit k odběru, keď vás baví FNAFko. Já to budem asi FNAFko začínat natáčet. Můžeme natáčet aj FNAF 4, 3, 2, 5, 6, 5 doufám ne. 5 to je největší sračka, sister location. Tak já se s vámi pro dneska loučím a čus!